Včera jsem tedy byl na Spider-Manovi. Byl jsem na Spider-Man Brand New Day, neboli Spider-Man 4, kde jsem si opět uvědomil, jak letí čas, protože já jsem měl za to, že Spider-Man 3, kde je, že jo, i Andrew Garfield a Tobey Maguire a tak dále, vyšel tak zhruba 3 roky dozadu, než jsem zjistil, že už je to 5 let. Což pro mě bylo jako velký reality check, jelikož Spider-Man poslední vyšel v roce 2021, neboli ani ne rok potom, co jsem začal streamovat. Což je absolutní, jak chlape, já jsem prostě četl, víš co, jsem koukal po tom filmu na recenze a tam. Konečně jsme se po 5 letech dočkali nového Spider-Mana, říkám, ty to meleš, chlape, to bylo 3 roky dozadu. A teď to otevřu a tam 2020 na prosinec, říkám, co? Chlape, co ti kurva jebe, jako jo? Doslova poslední Spider-Man vyšel před skoro stejně dlouhou dobu, jako já mám celou streamerskou kariéru, to je v prdeli. Takže to jako, to pro mě bylo teda velký uvědomění, hochu, velký uvědomění. V každém případě byli jsme pozvaní od Cinestaru, takže děkuji Cinestaru, byli jsme pozvaní do Gold Classu. Já si říkám, chlape, jakoby Gold Class je topovka, jo, prostě natáhneš se, velmi si to užívám, dobrý, dostali jsme pozvánky, na pozvánce bylo napsáno červeno-modrý dress code, chlap, a tak jim píšu, prosím, jak nutný to je, nemám nic červeného ani modrýho, oni říkají, že to je v pohodě, když to nevezmu, a říkám, let's go, tak jsme tady byli, tady Mikeses mi nastavoval nějaký věci a říkám, dobrý, tak už pojedeme, film začínal v 8, já klasicky jsem vyrazil v 19:40 na Černý most, což znamenalo, že nemám šanci to jako absolutně stihnout, takže jsme dojeli fakt jako na minutu, ty pičo přesně. A po cestě volám Orinovi ještě, víš, volám Orinovi a říkám, chlape, hele, ty tam na nás budeš čekat, blablabla, on říká, jo, budu tam, sejdeme se. A říkám, jasný, a prosím tě, jsou to, že jo, normálně titulky a tak, říká, jo, jsou to titulky, všechno dobrý, přijdeme tam, ty vole, chlape, skupina, obrovská skupina, influenceři, všechno blablabla. A teď začal první problém. My přijdeme dovnitř, teď nám tam řeknu a říkám, Bajrych, ona, jo, mám vás tady 2 místečka, jasný, nějaký welcome drink, jídla, já nevím něco, říkám, super, děkuji moc. A teď koukám, co tam je za lidi, protože tam byli všichni ty influenceři, že jo, naplácené, říkám, kurva, kdo to tam je? A teď vidím, ty píčo, Adam Mišík. A teď to... Říkám, Adam Mišík, hochu, co ti jebe? A teďka koukám na něj a říkám, počkej. Adam Mišík. A říkám, ne. Říkám, ne. Chlape, sedneme do sálu a intro, všechno, Tom Holland s titulkama, říkám, yes. A teď najednou slyším, už je to 5 let. Už je to 5 let, co na mě svět zapomněl, nebo něco takového, a já úplně. Ne. Chlape, ten dubbing byl dobrý, jo, to jako teď, aby to nebylo, že hejtím Adama Mišíka, pane bože, já mám rád Mišíka, jo, o tom to vůbec není. Ale chlape, já jsem tam takhle si, já říkám, ne, já ty vole největší hater dubbingu, tak já říkám, kurva, vole. Takže to jako, to byl, Tadyho jsem tam neslyšel, ale chlape, říkal jsem si, do prdele, ty vole, to jako, to mě jako ranilo hned do srdce a hlavně já jsem to řešil s Barčou a teď jak jsem slyšel tu první českou větu, já jsem se na ní otočil a ona takhle se mě podívala, úplně stejně jsme se na sebe takhle koukali a říkám, ne, kurva, ne. Takže všechno, co budu říkat o filmu, je z pozice člověka, který koukal na dubbing, jo, myslím, že to je docela důležitý. V každém případě, film jako takovej, já jsem na ten film šel s tím, že nemám absolutně žádný očekávání. Já jsem koukal na trailer, říkal jsem, že mi to přijde pěkně divný. Trailer se mi nelíbil, nepřišlo mi to dobrý. Budu mluvit bez spoilerů, ok? Budu mluvit bez spoilerů, abyste se nebáli, nic vám neřeknu z toho filmu. Ale přišlo mi to, prostě nelíbil se mi ten trailer, jo? V prvních 5 minutách filmu jsem si říkal, OK, myslím si, že to bude dobrý. Jakože reálně z prvních 5 minut už jsem si říkal, kámo, myslím si, že je to dobrý. Co pro mě bylo hrozně důležitý, bylo to, že mě vadilo, že oni v podstatě, já jsem měl pocit, že vyspoilovali celý film. Víš, protože když se podíváš na trailery a já na ně koukám kvůli tomu, že mě s tím lidi vždycky otravují, jinak se snažím to jako skipovat. Když jsem koukal na trailer, tak jsem měl pocit, že celý film je vyspoilovaný. Není, jo, pokud se podíváte na trailer, reálně si myslím, že o nic tak extra nepřijdete. V každém případě to, co je, jako vyspoilerovali, já bych neřekl, jo, hele, je to superhrdinský film, do jistý míry dokážeš předpokládat, co se tam asi bude dít, jo, jakoby docvakne ti to, dost pravděpodobně. Takže žádný jako obrovský šoker si myslím tam úplně není, jo, stejně jako nebyl asi v žádným jiným předchozím filmu, nebo jako, asi přemýšlím, co pro mě byl šokující film u Marvelovek, jo. Třeba Red Skull v Infinity War. To byl pro mě jako opravdu šokr.
Jo, Red Skull v Infinity War byl pro mě extrémně šokující, to jsem si říkal, ty pičo, to je crazy, jo, ale jinak málo kdy jsem překvapený, jo, to samý, když Thanos bodne Tonyho Starka na tom Titánu, jak mu urve tu čepel z ruky a bodne ho zpátky, tak to jsem čuměl v tom knihe a říkám, ty pičo, jo, tak jsou tam jako momenty, ale jinak nic zase tak šokujícího tam není. Vím, že je to spoiler, koho hraje Sadie Sink nakonec. Neřeknu ti, koho hraje, ale tu postavu, kterou hraje asi nejlíp z celého filmu, což asi nikoho nepřekvapí, pokud jste viděli Stranger Things, tak Sadie Sink byla celou dobu s Jamiem, který hrál Vecnu, zdaleka nejlepší část castu. Zdaleka. Jo, ty ostatní herci tam jsou lopaťáci skurvený ve Stranger Things, nebo ne všichni, ale jsou tam lidi, jako je třeba Will, který je absolutně jako degeš, to je strašný herec, takže jako Sadie Sink je skvělá, je to nejlepší postava v celém filmu, i přes ten dubbing vidíš, že to hraje dobře, jo, neslyšíš její reálný hlas, ale je skvělá, je fakt dobrá, fakt je jako dobrá. To samý hraje tam člověk, který hraje v Severance, Milčika. Pokud jste viděli Severance, je to ten, který vede to patro jejich. Víc asi popisovat nebudu, prostě Milčik. Tak ten tam má jako docela velkou roli, tak to jsem byl mega rád. Říkám, dobrý chlape, super herci tam jsou, takže to je fajn. Ten film jako takovej, mně přijde, že oni opravdu se snažili, kromě takový ty klasický superhero šablony, jo, ta vás asi jako nepřekvapí, ale to, co je důležitý, je to, že ten film se snaží jít naproti tomu, co lidi chtějí, nebo minimálně já si to myslím, jo, protože jestli jste hráli Spider-Man hry, tak oni celou dobu říkali, že se snažili inspirovat i tím, co se líbilo lidem v hrách, prostě od Insomniac Games, Spider-Man 1, Miles Morales a 2 a je to tam vidět, pokud jste ty hry hráli, jsou tam, když on bojuje s nima, tak tam jsou stejný finisher moves. Tam byly 3, u kterých já jsem si říkal, ty pičo, to je přesně move ze hry a prostě oni je tam používají ty samý. Používají tam podobný některý zbraně, jako mají ty enemáci v té hře a tak dále, jako fakt je to moc hezký fanservice, jsou tam prostě záběry, jak swinguje po tom městě, který jsou moc pěkně udělaný, fakt to jako vypadá dobře, jo, nevím, do jaký míry je taková ta cinematografie tam udělaná jako čistě nějaký, vole, CGI, nebo nedej bože AI, to já nevím, jo, nevím, co z toho jsou reální záběry a co z toho je komplet jako úplně přes počítač, ale vypadá ten film fakt pěkně, jako fakt vypadá dobře, je hezky natočený, ty CGI scény, co tam jsou pěkný, všechny ty fighty jsou tam pěkně udělaný, ty choreografie, fakt hezký momenty to má, jako na Spider-mana fakt super. Já jsem měl pocit, že je to takovej nejvíc jako Spider-manovský film, možná od doby těch původních. Mně se třeba hrozně líbila 3 Spider-mana, protože mně přišlo, že tam opravdu probírám speed. O čem jsem mluvil? Připomenete mi někdo, o čem jsem o Spider-Man 3, což byla dobrá. Jo, přišlo mi to jako nejvíc takový Spider-Man film od původní Raimiho trilogie, víš, kde Spider-Man 2 s doktorem Octopusem, prostě Octaviem, je za mě nejlepší Spider-Man film obecně. A myslím si, že to má takhle plno lidí, to je fakt dobrý film. Teďka ty noví, co jsou s Hollandem, já mám rád Hollanda, jo, já absolutně neberu hate na Hollanda, já jsem měl rád. Jak Garfielda, tak jsem bral. Tobeyho Maguirea mám rád, i Toma Hollanda, prostě každý ten Spider-Man je trošku jiný, přijde mi, že je jinak pojatý a líbí se mi všichni. Přijde mi, že Andrew Garfield byl možná z těch herců nejlepší, ale ty filmy byly největší mrtky a přijde mi, že jako reálně mi ho je líto, protože ten herec byl skvělej, ale prostě ty filmy jako takový stojí fakt za píču, nejsou dobrý, jo, ale on jako Spider-Man za mě dobrý byl, i Emma Stone, která tam hrála, byla super, je to jako škoda. Každopádně, film, který byl předtím, ten s těma všema Spider-manama a tak dále, byl za mě fajn, já jsem mu dával 5 hvězdiček, zdůraznuju, že já hodnotím Marvelovky jako samostatnou kategorii mezi sebou, nemyslím si, že Spider-Man, kde jsou 3 Spider-mani, je stejně dobrý jako La La Land, nebo já nevím, něco takového to ne, ale prostě v rámci Marvelu mě to přijde jako skvělý film. Tam se mi hrozně líbilo to, že oni nevycouvali z toho, jaký vážný dopad ten film měl, nebo jak to říct. To, co se stane na konci toho filmu, tak tam jako udrželi, řekl bych, že ten konec to mělo možná nejlepší ze všech Spider-Man filmů dohromady, jako reálně ten konec je za mě skvělej, jak jde do té kavárny, je tam Zendaya, že on byl s tou MJ a to se říkal, kámo, to je fakt jako na Marvelovku top a já jsem se hrozně bál, že to, že vydají ten film a bude tam znova Zendaya a tak dále, tak v během prvních 10 minut to prostě zametou. Víš, že prostě celý to půjde do prdele, zahodí všechny věci, co se stalo v těch předchozích filmech a to je to, co já jsem si stěžoval. Proč mě tolik Marvel dneska nebaví? Protože mně přijde, že oni prostě ty filmy nemají žádný rizika.
že prostě cokoliv, co se stane, tak oni spoiler, ale to není spoiler, chat, to není spoiler, to já vám neříkám žádný spoiler teďka, neřekl jsem spoiler. Že oni prostě automaticky v prvních 10 minutách zahodí všechno, co se stalo v předchozím filmu. Víš, že když byl Thor Ragnarok, tak Thor přišel o voko a začne Infinity War a oni mu dají, jo, tady máš mechanický, bum, jo, a prostě má ho zpátky. To samý, když u čeho to bylo, kurva, byl jiný film a teďka já nevím, u čeho to bylo od Marvelu, ale prostě nemají consequences, ano. Jo, prostě ty filmy nemají žádnej, že si řekneš, jo, to se stane, ale oni to do příště zase celý napraví. Tak toho jsem se bál, že prostě začne film a ona řekne, jaj, teď jsem si vzpomněla, což tam není. Takže ten film jako takovej bych řekl, že je dobrý pokračování, že chlape, ty herci, ten cast je tam fakt dobrý, ten začátek toho filmu, prvních 10 minut mně přišlo top, přišlo mi to hrozně podobný jako začátek právě těch her, kde prostě ty z toho traileru máš pocit, že víš, jaký postavy tam budou a jaký tam budou mít roli, ale není to tak. A to se mi hrozně líbilo, že opravdu to má nějaký jako to navázání na ty předchozí filmy a prostě je to takový hrozně svížný, je to fakt dobrý, je fakt jako ten začátek je super. Je tam, některé postavy mi přijdou, že tam jsou tak jako asi zvláště poskládaný, ale to nevím jak udělat, aniž bych to spoilnul, takže aniž bych to nespoilnul, takže to vám říkat nebudu, ale overall je to určitě film, který mě minimálně překvapil z hlediska Marvelovek, kde jako já jsem člověk, který viděl Marvelovky všechny. Prostě dokud nevycházely ty nový seriály teďka, tak filmy jsem viděl všechny. I přesto, že jsem Punishera, který tam je, který je v traileru, to není spoiler, jsem neznal, tak ta role tam je super, ten je jako fakt, ten je skvělej, co tam je. Nový postavy tam jsou dobrý, Holland je opravdu dobrý, ten film má tak jako dobře vybalancovaný tu část Petera Parkera a toho Spidermana bych řekl, podle mě to je fakt dobře jako poskládaný dohromady, fakt se mi to líbilo. Takže já bych určitě doporučil na to jít. Po dlouhý době jsem byl jako fakt nadšenej z Marvelovky, protože mně se líbilo Thunderbolts, ale nevím, jestli by to ocenili všichni tak jako já, protože lidi psali, že to je píčovina, mně se Thunderbolts líbily hodně třeba, ale naopak Fantastická čtyřka mi přišla dost slabá, takže tady z toho je za mě fajn, doporučuji na to jít, určitě teda s titulkama, ne s dubbingem, ale jakože nedá se svítit, každopádně určitě bych to nepásnul, jo, mně se to líbilo hodně, myslím si, že jako fanoušky Spidermana to jako nemůže zklamat reálně. Jo, mně se to líbilo dost. Podíval by se znovu na Odysseu nebo na Spideyho? No, na Spidermana možná kvůli tomu, že bych to chtěl vidět s titulkama, ale jinak ne. Já nemám film, já nejsem člověk, co chodí na filmy víckrát, mě to nebaví. Jo, vím, že prostě jsou lidi, kteří kámo, nebudu říkat který, ale prostě jsou lidi, kteří třeba hrajou v nějakým českým filmu a je to vlastně první skurvený film jiný, než ten, který dávají na Nově v 8 večera, koukají na ně s rodičema, takže jsou úplně v prdeli z toho, že poprvé šli do kina a musí na ten film jít 10krát. Jo, nejsem tady ten člověk, jako nebavilo by mě to, takže ani na La La Land, ale jako na re-releasy, já jsem byl na Interstellaru v těch 70 mm a tak, na La La Land, jestli bude mít re-release, půjdu taky. Ale nebaví mě jako jít na film a za 2 dní jít znova, víš co, Odyssea byla fajn, ale nepůjdu na ní znova. To samý, Spider-Man byl fajn, nepůjdu na to znova, jakýkoliv jiný film, prostě nebavilo by mě to, takže ne. Vím, že tady tam měl čas, no ale neslyšel jsem ji, nevšiml jsem z toho. Nikdy jsem neviděl Piráty, mám, jo, první 3 jsou skvělí, jako fakt super. Potom ty 2 jsou slabší, ale jako 3 jsou fakt dobrý, fakt jako trilogie je top. Já měla možná jednou z Challengers chápu, Challengers jsou fajn, ty mám rád. I dával jsem 4 hvězdičky Spider-Manovi, líbilo se mi to, doporučuji na to jít, jsem zvědavej, jaký názory z toho budete mít vy, protože teďka začínají, že jo, ty předpremiéry a reálně na to už budou chodit lidi prostě jako v masách, takže jsem zvědavej, ale líbilo se mi to. Jo, jsou tam i další postavy, než ty, které byly vidět v traileru. Nevím, nebudu radši říkat, nevím, co bylo v traileru a tak, takže -1 hvězdička za Myšíka. Ne, chlape, Myšík je ten, co mi tam vadil nejmíň. Jo, mě reálně mnohem víc vadili dabéři, třeba Milčika nebo postavy Sadie Sink, protože kurva, já bych mnohem radši poslouchal ty herce, protože vím, že jsou kurva dobrý. Jo, takže to se mi líbilo. Já zase klasicky Barčáta je vždycky úplně nasraná ze mě, že pořád prejzuju Zendáju, já to řeknu znova, Zendaya tam je skvělá, mám rád Zendáju, myslím si, že je v tom filmu zase dobrá, stejně jako byla dobrá v Euforii, myslím si, že to jsou takový role, víš, takový ty jako early 20s nebo teenagerský role jsou to, co jí přesně sedne a je tam fakt dobrá, fakt se mi jako líbí v tom, takže za mě super, Tom Holland tam je dobrý,
Vlastně tam jako není moc herec, u kterého by si řekl, je divnej, jako kámo, jsou dobrý. Viděl jsi potitulková scéna, tam je jedna. Za mě o nic nepřijdete, když půjdete do hajzlu a není to tím, že by jako to byla nějaká troll scéna, ale jako neřekne ti to nic. Jakože je to seriózní potitulkovka, ale za mě absolutně nic neříkající, takže myslím si, že tu můžete skipnout a přečíst si na netu, co to je, upřímně. No, na tu bych já nečekal. Je to k Doomsday. Mohlo by, upřímně nevím, mohlo by být. Jako myslím si, že chápu, co znamená ta scéna, ale nehledal jsem si to, takže možná to chápu špatně. Já jsem pochopil tu scénu jako Battleworld, ale myslím si, že to neznamená Battleworld. Takže to je vše, co k tomu řeknu, ale nemá to žádný vliv na děj toho filmu jako takovýho, to je úplně jako mimo. Takže tak. Kolik je postav té potitulkovce? To je ta super otázka. 0. Takže proto říkám, že vlastně moc nevíš, co si z toho vzít. Tam žádná postava není, takže tak. Hele, doporučuji to jít, myslím si, že nebudete nasraný, je to fajn. Fakt je to fajn, takže doporučuju. Dobrou noc.